Hokejisté VHK Robe Vsetín ve středu cestovali k odložené premiéře na led jihlavské Dukly. Domácí díky volnému losu nastoupili také k prvnímu utkání v letošním ročníku šance ligy a hned dosáhli na 3 body. Dukla se hned na začátku dostala do vedení, když zaváhání Říhy na modré čáře využil Vítězslav Brož. Jihlava hrála ve druhé třetině celkem 3 početní výhody a v té poslední dokázala odskočit na rozdíl 2 branek. Po střele Harbaku se před brankou Vsetína zrodil závar, ve kterém se dokázal nejlépe orientovat zkušený útočník Filip Seman. V čase 58:01 sáhl hostující trenér Stantien ke hře bez brankáře, ale po pokusu Bilčíka, který trefil tyč vsetínské branky, se k dorážce dostal Tomáš Havránek. Ten přesnou trefou do odkryté klece Valachu rozhodl definitivně o výsledku utkání, kdy Jihlava porazila Vsetín 3:0.